Na začátku nebylo slovo, ale strom. Sebejistě se rozkročil v prázdné krajině. Tak ho objevil člověk. Poseděl pod ním, sešel se s jiným člověkem, zmínil se o něm v kronice, podepsal pod ním smlouvu, počal nový život. Ano, i umíral. A strom trval. Přežil desítky lidských životů a stal se památným stromem, živým organismem, který nás všechny přesahuje. Postojíme pod ním s vážností a respektem. Dotkněme se jeho kmene. Dívejme se do jeho koruny. Zamysleme se nad jeho existencí a hodnotami, které nám přináší. Být jako on, nemyslet na dějiny. Být jako on, jen vrůstat do krajiny. Prorůstat zem a do hlubin se nořit. Dát trávě stín a své nebe se stvořit. Tam v korunách se člověku dech zatají. Tam v korunách se člověk a strom potkají. Tam v korunách má člověk nebe na dosah. Tam v korunách, tam člověk ztrácí z času strom.